Čepice ve špičky kostelů, na řece
řece holky se kloužou, kluci hokej jdou hrát, za zvládaná zima, když léto šlo spát. Sněhuláci páni krajiny, nosy červený mají od zimy, oči nádherně černý, dva uhlíky, pusu od ducha k uchu jako rohlíky. Na řece holky se kloužou, kluci hokej jdou hrát, za zvládne nám zima, když léto šlo spát. Sníh padá, sníh, je to jako když peří poházíš, všude leží křídla andělů, bílý čepice a špičky postelů. Všude leží křídla andělů, bílý čepice a špičky kostelů. Už zase nachumilo, ještě že mám do koště. Metu, vymetám, ať tu hezky čisto mám. Pro naše zvířátka, pejska i kohouka, volka i oslíka, ten se toho namítá. Pejsek pod dvou nechodí, za packu se nehodí, běží sem a zase zpátky, nechce dojít do zahrádky. Oběhne dvůr 4krát, každý pejsek běhá rád. Nerad jako lidi chodí, nerad za packu se hodí. Konečně jsme sami. Od rána svět se moc důležité, mně se mi zdál krásný sen. Tobě taky? Povídej. Zdálo se mi, že našeho chléva bylo plno lidí a
kdo dělá a jak to dělá. Co pak, Honzo, děláš ty? A už je to tu zas. Vás určitě poslala moje máma. Dejte mi už konečně s tou prací pokoj. Tomu Honzovi musíme pomoct. Dobře, pomůžeme mu. Honzíčku, co nejradši děláš? Já nejraději spím. Dobře, tedy můžeš celý den spát a večer dostaneš odměnu. Jo. A tak Honza celý den spát a večer se probudí. Takže pak je ta odměna. Tady máš něco trubku, zkus zatroubit. A umíš také něco zavolat? To umím třeba, mámo, rychle něco k snědku, ale co bych měla jako večer volat? Můžeš zvolat, kolik je hodin a taky pochválit toho, kdo nás sem poslal. Tu, 8. hodina odbyla, chval každý hospodina. Honzovi si to moc ve dne může spát a v noci vytrubovat. Ani to se také nedělá. Když pokoj lidí hladí do hodiku. Štědrý večer nastal, zázrak nám nachystal, narodí se Ježíšek. Anděle zpívají Gloria, dosáci vezmou kožíšek a jdou tam, kde je Maria. Ježíšku se pokloní, zvonečky beránků, no ticha zazvoní. Betlémská hvězda se září, Vánočky doma zahoní a všude zazní koledy, co vykouslí úsměv na tváři. Pastýři se svými ovečkami ještě nic netuší a jako vždy jsou trochu rozpustí. Já našel ten zvoneček. Ne, já ho udělal první. A já ho první zvedu. Je můj. Já ho zvedu. Patří mně. Poslouchejte, kluci. Přece se nehádejme. Co kdybychom udělali soutěž o toho nejhezčího a nejzajímavějšího beránka ze všech? Dobře? Tak jo. Prima. Tak pozor. Můj beránek má ten nejdelší kožich. Je vzácný, tak na něj nesahejte. No, ten můj beránek nemá jen tak obyčejné rohy. Má je rozvětvené. Je určitě jediný na světě. Aha, ale můj beránek umí pískat, jenže se tu zestí. Tak se otočte. To se mi nezdá. To se dělá, tahle násilí. Promiňte, kamarádi, mě nic lepšího nenapadlo, jenže ti vaši beránci také nejsou tak vzácní. Tvůj beránek má místo první koši a tvůj beránek místo rohu větvičku. Jsi taky přivedl. Ty taky, tu máš. Je, koukejte, beránek se nám směje. No jo. Kluci, proč jsme se vlastně hádali? O tento zvoneček. Pánové, slibme si, že už se nikdy nebudeme hádat. A tenhle zvoneček dáme nějakému malému beránku. O něj se postaráme. Nikomu ho nedáme. Hleda, že jsme někomu chtěli dát ten nejkrásnější vánoční dárek. Tu, 12. hodina odbyla, chval každý hospodina.
Ale ještě nám tady někdo chybí. Hospodář, Pastýři, děvečka oslík. a 3 králové. Máš pravdu, 3 králové. Ti se určitě dozvěděli, že se na nebi objeví nová hvězda. Hvězda, která označí pravého krále. Tamhle jsou. Podívejte, jak se předhánějí více králové. To já, Kašpar, jsem ten pravý král. A kdyby o tom někdo pochyboval, vezmu mirhu, vzácný olej na pomazání králu. Pomažu se a budu volat. Já, Kašpar, vzácnou mirhou pomazán. Pomazán jsem na znamení, že já jsem ten vyvolený. No, já jsem ten pravý král. Vezmu kadidlo, vzácné koření, které se zapaluje. Zapálím ho, rozfoukám a budu volat. Já, Balthazar, všemi krále nazývám. Voní dým vše provoní a všichni se mi pokloní. Tak to ne. Já, Melichar, oznamuji všem, že já jsem tím pravým králem. Koho rizí zlato obklopuje, ten má moc, ten králuje. Ale ty, hele, tamhle se ta hvězda zastavila. Je, ona svítí u obyčejného chléba. Víte, co to znamená? Tam se narodil král králu. Král králu, tak to jistě bude vládnout i nám. Bude jistě moudrý a spravedlivý. Tak takhle se ten kouzelný příběh mohl odehrávat. Dodnes si o tom zpívají všichni pastýři a my si můžeme zaspívat s nimi. jsme vám za obec Zalažany chtěli strašně moc poděkovat, že jste i v tak těžkých podmínkách, jako je druhá, já nevím, kolikátá vlna koronaviru, dokázali nacvičit tak perfektní představení. Hlavně bychom chtěli poděkovat nacvičujícím. Strávnická.
Štěpánská. A věřím, že více-méně s vámi všemi se setkáme i příští rok. Přeju vám šťastný a veselý Vánoce, bohatýho Ježíška a hlavně hodně zdraví. Já bych samozřejmě chtěla taky ještě jednou poděkovat všem dětskám, kteří chodili a ještě i těm, kteří nemohli přijít, protože mají buď karanténu nebo jinou nemoc. Chtěla bych samozřejmě poděkovat všem rodičům, kteří pilně dováděli a posílali svoje děti na zkoušky. Bylo to náročné, bylo na to málo času, ale zvládli jsme to bravurně, takže ještě jednou poprosím velikánský potlesk, protože se tady na tom kultě se nic moc kulturního nedělo a já doufám, že tady tohle trošičku odstartuje další pocovidovou, doufám, éru tady toho našeho kulturního života maličko Vlažany. Tak ještě jednou moc krát děkuju, přeju krásný Vánoce, šťastný nový rok a doufám, že se tady brzo zase sejdeme minimálně příští rok. Ježíška.